Jo, takže všichni křídla připravit a tleskáme co nejhlasitějc. Tleskáme, plácáme, třeba i pleskáme. Tak slaví i panema, baby. Chci slaviti a tančiti a sambu jen si užíti. Chci oslavit si život svůj a létat výš, to stůj, co stůj. K výšinám lítat jako pták. Ty jsi pták! No jo, máš recht, pak vzlítnu rychle jako raket. Prima! Lítat výš a pak muset dolů pro kyslík. Hej! Slavit chci jen život mít lehounky jako fík. Hej! Bejt volnej, tančit, mít všelijaký spády. Hej! Ke všem tajemstvím se neotáčet zády. Tak ne! Vždyť jsem sjezdil svět a chci žít život svůj. Zde v Riu, v Riu, zde mi dochází. No, co to do tebe vělo? Ne, sám nevím. Výborně, Blu! Já jsem Samba, Mr. Samba, Mr. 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 Tohu limsu, ghetto blaster, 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 blaster. Tancuješ hofrem. Jo, až dítě. O čem to mluvíš? Ty jsi neslyšel? Ne, ale koukal jsem. Abych tě prostě svůj. Jen běž. A Sambu jen. Chci užít ti. Chci oslavit. Chci život svůj. Ale tak víš, to stůj, co stůj. Jsem se sem dostal, ale dolů mě už nikdy nedostanou.